Tepelné čerpadlo vzduch voda na horské chaty. Nejúčinnější. Vysoce účinné, spolehlivé tepelné čerpadlo vzduch voda na horské chaty je přesně to, co lidé dnes hledají, mnohdy ale nenachází. Na trhu je dnes všechno možné, od laciné Asie, mnohdy tepelná čerpadla předělaná s klimatizací, někdy i doplněná evropskou důvěryhodnou značkou, až po kvalitní vyspělé výrobky s vysokou činností, dlouhou životností a zajištěným pozaručním servisem. Může topit tepelné čerpadlo vzduch voda i do staré, nezateplené horské chaty do radiátoru s vysokou účinností? Někdo kupuje tepelná čerpadla podle značky. Nezajímá se, kdo to vyrobil, co je uvnitř, z čeho je tepelné čerpadlo postaveno a jak je vyladěno. Stačí mu, že na tu krabici nějaký Lojza nalepil značku a je pak překvapen, když zjistí totožný výrobek v Číně 2 až 3x levnější, než on to koupil. Proč chtějí lidé vzduch voda? Vzduchu má každý dost. Nemusíte vrtat studny, vyřizovat povolení, vrtat drahé hlubinné vrty, nemusíte mít ani velký pozemek na zemní kolektor. Přitom celoroční vytápění například rodinného domku s kvalitním tepelným čerpadlem vzduch voda je cca o 2000 korun dražší než 2x dražší hlubinné vrty. Hlubinné vrty se mohou navíc po létech vyčerpat, vymrazit. Část zimy pak topíte elektrokotem, jak si stěžoval jeden politik, kterého všichni znáte, s tím, že mu to v lednu celé zamrzlo. Má totiž tepelné čerpadlo z nitra hlubin země, hlubinné vrty. A žádal tepelné čerpadlo země voda doplnit tepelným čerpadlem vzduch voda. Protože v únoru mu to stále netopilo, bylo to vyčerpané. V lokalitách střední Evropy je mnohem menší energetický tok tepla z nitra země a hlubinné vrty proto topí mnohem hůře než třeba ve Švédsku, kde je podloží granit. Pokud vám zamrzne vrt, vzduch voda pak bude mnohem levnější vytápění než země voda s vyčerpanými, i když hlubinnými vrty. Podívejme se ale na špičková technické řešení tepelných čerpadel vzduch voda, která jsou na trhu. Velmi zajímavé tepelné čerpadlo je vzduch voda invertér 10 až 35 kW. Invertér znamená, že mění otáčky a výkon. To je velice zajímavý rozsah výkonu, kterým se dají pokryt výkony od penzionů po zateplené 10 bytovky až po firmy a horské chaty. U větších výkonů pak lze budovat kaskády více tepelných čerpadel. Už jsem viděl i 10 až 12 tepelných čerpadel, to máte 350 kW, takže není problém blok rodinných blok bytů s tím vytápět. Jde o vysoce účinné tepelné čerpadlo A++. Rozsah teplot. Účinností je dosaženo speciálním kompresorem. Tepelné čerpadlo tak topí účinně až do minus 25 stupňů Celsia venkovní teploty, tedy i v mraze. Díky kompresoru je výstupní teplota topné vody do radiátoru vyšší než 60 stupňů Celsia. Postačí vám pak staré radiátory, nemusíte rekonstruovat otopný systém. Další teplotou je teplota užitkové vody, dříve TUV, neboli to, co vám teče v koupelně. A ta je díky využití přehrátých par kompresorů vyšší než 65 stupňů, i když topíte do radiátoru třeba jen na 45 stupňů. Ohřev teplé vody je tak na vyšší teploty levný a s malým opotřebením kompresoru. Vy vlastně topíte na 45 stupňů a stejně vysoce účinně ohříváte teplou vodu do boileru na 65, to je to kouzlo, to je využití zkrátka technologie. Inteligentní tepelné čerpadlo. Tepelné čerpadlo je inteligentní, je to inverter, sám udržuje výkon neboli otáčky v rozsahu optimální účinnosti, tedy nejvyšší účinnosti. Tato tepelná čerpadla mnohdy nepotřebuje akumulační nádoby. Zjednodušuje se tím instalace, zlevňuje se instalace, roste účinnost systému. Jo, je to změna topenářské koncepce. To je zásadní změna. Navíc lze často optimálně využít stávající zařízení kotelen. To znamená, že spoustu věcí nemusíte vyhazovat ve starých kotelnách, ale lze to využít. Provedení tepelného čerpadla. Může to být venkovní kompakt, tedy jednodílné tepelné čerpadlo. Toto je jednodušší z hlediska instalace i budoucího možného přemysťování. Jo, není problém tohle tepelné čerpadlo odpojit a přenést ho jinam, třeba v létě někam na koupaliště. A budete mít vyhřívané v létě, ho můžete pronajmout třeba obecnímu úřadu a vyhřívat s ním koupaliště. Druhé provedení je dvojdílné provedení, že venku je pouze výparník a tepelné čerpadlo je v domě. Podpora podnikání. Často a rád sleduji pořady pana Polreicha. Velmi často si restaurace, hotely, penziony, rekreační areály i hospody stěžují na velmi drahé energie. Cena energií tyto provozovny často zavírá. Náklady na energie jsou v České republice druhou nejvyšší nákladovou položkou, hned za mzdami. Byl tam třeba malý rekreační areál z dob ROH, kde se chlubili, že topí přímo topem a měsíčně platí 48 000 Kč za elektřinu.
Vlastně všechny peníze, co vydělají, odevzdají elektrárnám. Ale ono to tak nemusí být. Stačí peníze, které platíte elektrárnám, přesměrovat a platit raději vlastní zdroj tepla, tedy třeba tepelné čerpadlo. Toto tepelné čerpadlo lze navíc koupit na splátky. Tím se vlastně nuluje riziko investic. A dochází tak k obrovskému trvalému skokovému snížení nákladu na energie. A to je podpora podnikání v praxi. Tepelná čerpadla již 20 let montuje, dodává a servisuje www.masterenergy.cz masterenergy.cz. Pro srovnání, pokud areál platí 48 000 měsíčně, je to za rok 576 000 korun. Podobný hotel v Krkonoších, 1000 metrů čtverečních, nezateplený 60 lůžek, platí za topení a teplou vodu za rok 80 000 korun. To je 6 666 korun měsíčně. Vezmete-li to na splátky, toto tepelné čerpadlo vzduchovoda 10 až 35 kW, tak je to zhruba 8 000 korun měsíčně. Ono totiž není vůbec drahé. Jo, není to tak, že dvakrát větší tepelné čerpadlo je dvakrát větší, ale ono je v podstatě jenom o trochu větší než 15 kW tepelné čerpadlo do rodinného domu. Ono teda větší je třikrát, ale výkonově, ale dražší jenom o trochu. Ke snížení měsíčních nákladů může dojít hned druhý měsíc po instalaci tepelného čerpadla. Nemusíte čekat 5 let na návratnost investice. Demontovatelnost, znovu použití, snadná instalace. To jsou hlavní výhody tepelného čerpadla vzduch-voda 10 až 35 kW. Mimo výhody jako vysoká účinnost, 7 let záruka na celé tepelné čerpadlo, nejen kompresor, online diagnostika přes internet. Zhrnutí tedy. Jaké jsou hlavní výhody tepelného čerpadla vzduch-voda inverter 10 až 35 kW? Takže za první, vysoká účinnost i v zimě do starých radiátorů i v nezateplené horské chatě. Za druhé, online diagnostika, záruka 7 let na celé tepelné čerpadlo, nejen kompresor. Za třetí, je to český výrobek, 25 let výrobních zkušeností firmy, jistota levného a dostupného pozáručního servisu. Za čtvrté, tepelné čerpadlo dokáže inteligentně využít technologii starých chat, umí spolupracovat s fotovoltaikou, pletkovými koty, plynem i propanem. Lze jej tedy použít k energetické soběstačnosti objektů. Nemusí vám navyšovat přípojku elektrickou, pokud ho doplníte třeba pletkovým kotem nebo jiným zdrojem, tak stačí vlastně malá přípojka elektřiny, další výhoda. Použití tepelného čerpadla vzduch-voda inverter 10 až 35 kW. Od penzionů, hotelů, horských chat a firem, až po letní vytápění koupališť, chlazení průmyslu a podobně. To, co lidé a podnikatelé firmy hledali, je zde. Vysoce účinné tepelné čerpadlo vzduch-voda do radiátorů i pro horské chaty. Vzduch-voda se používá v Krkonoších. Třeba tady 1000 metrů nad mořem východní Krkonoše do radiátorů do nezateplené horské chaty. Náklady na energie klesly mnohonásobně. Myslím si, že asi 6x původní náklady na vytápění této horské chaty. A je to 1000 metrů vysokovýchodní Krkonoše, to znamená, že to je totéž, co západní Krkonoše 1300 metrů vysoko. Protože východní Krkonoše jsou mnohem studenější. Takže v případě zájmu kontaktujte firmu www.masterenergy.cz. Zkušenosti jsou, reference taky.